tento dokument je věnován rozsáhlému požáru poutního místa Svatá hora v Příbrami, kdy před 40 lety 27. dubna 1978 rozsáhlý požár zničil střechy severních ambitů, mnišecké a plzeňské kaple, probožství a tehdejšího internátu střední průmyslové školy. Dokumentem bychom chtěli zároveň poděkovat všem statečným, obětavým zasahujícím, kteří ochránili a zachránili tento vzácný architektonický klenot pro další generace. Bylo odpoledne 27. dubna roku 1978. Celá Příbram byla tehdy na nohou. Všichni s hrůzou sledovali, jak běsnící živel ničí posvátné místo. Jako pachatelé požáru byli zjištěni čtyři mladiství, kteří se v den požáru zdržovali v okolí areálu Svaté hory. Děti se rozhodly, že si zapálí ohníček. Ten rozdělali u svatohorských schodů, kde střešní konstrukce přiléhala těsně k terénu. Když se oheň přenesl na střechu schodů, utekli, aniž by přivolali pomoc, a domluvili se na tom, že svoji účast budou společně zapírat. S tím, že se o požáru dozvěděli později. Mezitím požár postupoval směrem nahoru k zaústění schodů do objektu. Plameny zasáhly dřevěné podlážky lešení, po němž se požár přenesl až na střechu severních ambitů a dále na střechu probožství a internátu střední průmyslové školy. V té době spozoroval pan Tomáš Hrubý požár z okna obývacího pokoje ve svém bytě. Ten byl situován proti svahu Svaté hory. A vzpomínám na to v souvislosti s mým synkem mladším, který má taky 40 a v té době byl v kočárku, který byl umístěný dole pod barákem, a já do prvního patra jsem měl vytažený provázek, za který jsem cukal, když zakňoural. Protože jsem koukal mimo jiné na televizi. No a zakňoural, tak já jsem šel provázku, zatahal jsem, koukal jsem, že dítě spí, a periferně jsem se podíval na Svatou horu a koukám, že tam malinko jdou čmůdíky. Zavolal jsem po chvilce hasiče na Březové hory. No, ty opětovali telefonát, jestli jsem to byl já, kdo hlásil požár, a já pojám, jeďte, už to tam hoří, až nahoru po těch podlážkách, nebo co tam bylo. Po ohlášení vyjíždějí z okresního veřejného požárního útvaru, který tehdy sídlil v Příbrami na Březových horách, dva cisternové vozy. Dále byly zaktivovány dobrovolné jednotky požární ochrany Příbram 1 a Příbram 6. Při průjezdu náměstím ve Staré Příbrami, kdy byla dobrá viditelnost na objekt Svaté hory a zjištěno, že se požár dále rozšiřuje na západní střechu objektů, bylo přikázáno dozorčí služebně ohlašovny požáru, aby provedla svolání veškeré požární techniky. Byl vyhlášen takzvaný zvláštní stupeň požárního poplachu a následně povolány jednotky z celého kraje. V době příjezdu jednotek k požářišti byli na místě přítomní již občané a příslušníci veřejné bezpečnosti. Po provedení průzkumu bylo velitelem zásahu rozhodnuto rozdělit jednotky do tří bojových úseků. Požárníci na prvním bojovém úseku měli za úkol evakuaci osob z budovy probožství a internátu střední průmyslové školy, který byl plně obsazen. Dále bylo provedeno hašení prostoru depozitáře a knihovny, tak aby bylo možné provést evakuaci historických předmětů a dokumentů. Na to vzpomíná tehdy praporčík veřejného požárního útvaru v Příbrami Václav Máša. Při cestě sem nahoru jsme se už domluvali na to, že jakmile sem dorazíme a pustí nás dovnitř, tak se dostaneme přes okna tady toho probožství, nebo teď, aby jsme tomu říkali internátu ven, na lešení, scházíme podlážky, že jo, který hořely, no a tím pádem jako, že se to nahoru z těchu nedostane. Jenomže bohužel tady jakože pan farář není a že se je zapotřebí, ona že má zákaz tam někoho pouštět, takže jsme se sem nedostali. A že jde teda telefonovat. No, jenomže ten telefon byl dosti, v tu chvíli se dá říct, dosti dlouhej, protože když nás tam pustili, tak už nemělo vůbec cenu přemýšlet o tom, že se dostaneme po lešení a že podlážky scházíme, tak na to už jako bylo to, protože už jsme zjistili, že střecha začíná u zadní kopule, že už začíná hořet. No, tak teď bylo zapotřebí zjistit v půdním prostoru, jestli tam něco je, nebo co tam je, nebo jakým způsobem by se to dalo
dalo jako uchránit, aby to dál nepokračovalo. Vím, že bohužel bylo to celá střecha byla nadšená takovým materiálem, že jsme došli do půlky a v půlce jsme se museli rychle vrátit, nebo by nám dávala střecha spadla na hlavu. Jen jsme se dostali mimo půdní prostor, zavřeli jsme za sebou dveře a střecha jako vzala za svý, že jo. Mezitím na místo přijíždí další jednotka požární ochrany. Dobrovolný sbor Příbram 6 s cisternou, která je nasazena na druhý bojový úsek. Ta má zabránit rozšíření požáru budovy baziliky a míšecké kaple s přilehlými ambity. Tomuto bojovému úseku tehdy velel natrotmistr Jaroslav Tvrdík. Já jsem sem přijel a v tomto místě, co se nacházíme, tak tohle já jsem velel tomuhle bojovému úseku, to znamená, že jsme sem natáhli béčkový proudy a ochlazovali jsme a prováděli lokalizaci a likvidaci požáru v této části, co jsou za mnou ty hodiny. No a tenkrát jako ochranné prostředky, jako mají dneska, my jsme neměli, protože v tom žáru se tady nedalo vůbec vydržet, protože zase, jak jsme byli tady v té části, tak jsme se schovávali za těma sochama a za náma tady z toho kostela, protože co jsou to okapy a podobně, tak to bylo všecko cínované a ten cín tek tím žárem jak voda, takže se tady nedalo vydržet, tak jsme tento prostor museli potom opustit. Ze západní strany na třetím bojovém úseku ve směru od schodiště nasadili požárníci vozidlo CAS 25 na ochranu plzeňské kaple a přilehlého ambitu. Na to vzpomíná jeden ze zasahujících požárníků, Josef Němec. Když jsme přijeli na Svatou horu, na mě a ještě jednoho příslušníka, nějak Pavla Zatochu, poslal ze západní strany a Tatra, ta byla z té jeho východní strany, na druhé straně s tím, že prostě půjdeme hasit požár z obou dvou stran. Já jsem vylezl po tom lešení, po těch podlážkách na střechu. Tehdy jsme nosili takové lano 25-metrové v brašně. To jsem si spustil dolů. Ten příslušník, ten řidič, pan Zatocha, mi uvázal hadici z proudnicí, já jsem si to vytáhl nahoru a začal jsem hasit, aby se u plzeňské kaple, aby se požár nepřenesl dál. Požár se rozšířil i na vlastní objekt baziliky, tak bylo třeba zvýšit tlak, aby jsem tam dostříkl a v tu chvíli jako zázrakem se mi za zády objevil nějaký civilista, dodnes nevím, kdo to byl, ale velice mi pomohl, protože jinak by mě to z té střechy smetlo, ten zvýšený tlak, a on mě držel tu hadici a tím prostě zřejmě jsme hodně přispěli k tomu, že ten požár se nerozšířil na celou střechu baziliky, ale bylo tam jenom několik malých ohnisek. Na místo se dostavují další jednotky požární ochrany. Přijíždí automobilový žebřík z okresního veřejného požárního útvaru Příbram, který je nasazen na Mníšeckou kapli. Dále dobrovolní požárníci z Příbramy 1, kteří doplňují vodu u děkanství a internátu. Na místo také přijíždí cisterna technických služeb Příbram, ta dodává vodu na druhém bojovém úseku. Na to vzpomíná jeden ze zaměstnanců technických služeb Václav Polívka. Já jsem v té době u technických služeb a o požáru jsem se vlastně dověděl, když jsem přišel ze šichty domů a podíval jsem se z okna směrem ke Svatý hoře a viděl jsem nad Svatou horou obrovský sloup dýmu. Tak jsem se sebral a utíkal jsem na Svatou horu a těsně u Svatý hory jsem potkal naši kropičku, kropicí vůz 706, která tam dovážela vodu. Tak jsem skočil do kabiny k šoférovi a dováželi jsme vodu. Já jsem, abych se jako ze zvědavosti dostal blíž, tak vlastně jsem využil takhle tu naši kropičku a vozili jsme tam vodu. Na místo požáru přijíždí další jednotky. Například cisternový vůz z veřejného požárního útvaru na Dobříši, který je poslán dodávat vodu na západní stranu objektu.
provodu jsme museli jezdit na hydrant, než se udělala dálková doprava vody, tak jsme jezdili na sídliště provodu, to znamená, že jsme posílali cisterny provodu, takže které chyběly, ta cisterna minimálně za 3,5-4 minuty byla prázdná. Požárníky však trápí nedostatek vody na hašení. Kapacita cisternových vozidel je brzy vyčerpána a tak po příjezdu dobrovolných jednotek z hájů a podlesí je vytvořena dálková doprava vody z nádrže Vodárna nad Svatou horou. Na to vzpomíná člen dobrovolných požárníků Emil Steinbach. A některý z těch chlapů myslí, že ten pan Kopal si vzpomněl na ten vodojem. Tak jsme vzali, měli jsme ještě osmičku, tu přenosovou stříkačku, tak jsme ji vzali, odnesli jsme ji tam. Těma krumpáčema, těma sekírkama jsme rozbili ty dveře a dostali jsme se do toho. Natáhli savice, začali jsme natáhovat hadice a začali jsme stříkat prostě ty ambity mezi, co jsou ty hodiny, ta stěna k té horní škole a mezi tou mnišeckou kaplí. Současně, kdy je zajišťována dálková doprava vody z vodojemu, přijíždí další dobrovolné požární jednotky, které tvoří další dálkové vedení. Z rybníku Kaňka to zajišťují sbory Podlesí, Dubno, Zdaboř, Vysoká Pec a Bohutín. Náhradní dálková doprava vody je natažena z rybníku Sásky a zajišťují sbory Višňová, Obecnice, Narysov, Modřovice, Vysoká, Třebsko, Rožmitál a Starý Rožmitál. Potom, když se udělá doprava vody dálková, tak se napojily cisterny a prováděly se ty likvidační a lokalizační práce normálně tady na tom. A na ty mníšecký kopuly, protože to je samá měď, tak tam asi 6 lidí bylo přivotrávené z měděnky. Dokonce jsme tam měli i našeho příslušníka Frantu Jareše, který byl hospitalizovaný i až v nemocnici. Zhruba po 3 hodinách od ohlášení požáru velitelé jednotlivých bojových úseků hlásí veliteli zásahu, že požár je lokalizován a proto je přikročeno k zastavení hasebních prací na střechu proboštství a ambitů, aby nedošlo k promáčení stropů a jejich zborcení. Dobrý rozkaz velitele pana Zemka byl nepouštět tam moc vody, protože jak jsou ty ambity, že jo, pod tím malby a tohle to všechno. Takže ty dalšovací práce se dělaly vlastně s kýblema, jo. Vlídlo pár jeskr, tak se to ulilo jenom to, aby se zbytečně zase nedadělalo víc škody, než už jako škody bylo, jo. Požáru se postupně dostavilo i se zálohami a střídáním 640 požárních jednotek. 16 profesionálních, 2 vojenské a 28 dobrovolných o celkovém počtu 330 požárníků. Jen požárních cisteren bylo k použití 31, přívěsných požárních čerpadel 21 a k tomu další výšková, protiplynová a jiná speciální technika. Zasahovala i báňská záchranná služba, vojáci, zdravotničtí záchranáři a příslušníci veřejné bezpečnosti. Neštěstí se obešlo bez obětí na životech. 7 požárníků se při zásahu zranilo. Pamětníci, kteří při požáru zasahovali, na něj vzpomínají jako na jeden z největších požárů s velkou škodou, ale na druhou stranu s obrovskou uchráněnou hodnotou. Požár způsobil v tehdejších cenách škody za 5 milionů korun československých. Pro srovnání a představu lze konstatovat, že v roce 1971 až 1975 bylo v okrese Příbram 319 požárů, které způsobily škody v celkové hodnotě 6 milionů 100 tisíc korun československých. Hasiči tehdy uchránili hodnoty za 150 milionů korun československých. Kulturní a společenská hodnota je však nevyčíslitelná. Díky požárníkům a dobrovolníkům, kteří se podíleli na hašení a chlazení vlastně celého toho objektu té Svaté hory, který byl zachvácen požárem, došlo k uchránění mnoha milionových hodnot. Zde se hovoří o několika třeba 150-200 milionech korun československých, které tenkrát byly uchráněny. Tak ten hodinový stroj byl po tom požáru byl uskladněn, byl schován a v rámci rekonstrukce, která probíhala na Svaté hoře teď v roce 2015, byl nalezen, byl opraven, vyčištěn a v současné chvíli ji můžete vidět v našem svatohorském poutním muzeu jako exponát. Je to hodinový stroj od firmy Heinz, která ho tady instalovala
na počátku 20. století a má takzvaný čtvrthodinový mechanismus, odbíjecí a dva cymbály. Jako vzpomínku na počest všem zasahujícím složkám při tomto ničivém požáru pořádají každoročně dobrovolní hasiči z Březových hor zajímavou soutěž. Pořádáme tady soutěž běh hasičů do svatohorských schodů, pořádá to sbor dobrovolných hasičů Březové hory a vzdáváme tak hold všem zasahujícím, nejenom hasičům, kteří tady zdolávali v roce 1978 mohutný požár Svaté hory. Hasiči, když řeknu o tom závodě, tak mají na zádech dýchací přístroj, jsou oblečeni takhle, jak jsem já, protože jsme zrovna trénovali, a nesou dole, nesou nějaký hadice, zapojujou a vybíhají nahoru. Trať je dlouhá nějakých 550 metrů a v cestě mají nějakých skoro 300 schodů. Přesně na 40 let máme 10. výročí tohoto závodu. V těchto místech, co se nacházíme, nám zbývá ještě nějakých 100-120 metrů do cíle. My chceme tímto způsobem připomenout ten požár. Já jsem chtěl samozřejmě ještě sdělit, že si vážíme účastníků všech závodníků z řad dobrovolných i profesionálních hasičů v letošním roce a stejně tak i v loňském jsme měli zastoupení dokonce zahraničí, čehož si vážíme a doufáme, že nám to bude takhle pokračovat i do dalších ročníků. Příprava výstavy ke 40. výročí požáru Svaté hory a také k následné rekonstrukci byla těžká v tom, že kolem celé akce záchrany Svaté hory a tak dále se vynořují neustále různé fámy. Proto jsem se rozhodla, že se opřu hlavně o archivní historické dokumenty, a to z několika zdrojů, jednak o zprávu o požáru, dále také o materiály z fondu Svaté hory a pak hlavně o materiály, které jsou dochovány ve Státním okresním archivu v Příbrami, jako je například dozorový spis okresní prokuratury Příbram. Také jsem si dobře vědoma toho, že lidská paměť je zrádná a že po 40 letech se i naše vzpomínky na tuto událost mění a přizpůsobují se tomu, co vlastně o této události slyšíme z jiných stran. Pro mě je úplně ze všeho nejdůležitější, že přestože v těchto dokumentech jsou určité rozpory, nakonec Svatá hora byla zachráněna. Pro nás všechny je jistě nejdůležitější, že Svatá hora byla uchráněna a že také rekonstrukce proběhla v rekordně krátkém čase a díky tomu všemu dnes stojí Svatá hora v plné kráse.